Jako hlavní hřib večera jsem si pro vás připravil speciální delikatesu. Přímo z Ruska. My, co žereme? Godhaje, šunkový salámy, na to nemáme rypáky. Ale právě proto jsou tady, abych vám ukázal, že i ty české rypáky na to ten rypák majou. Podaj mě vodku. Rozhodli jsme si tady, kolik nás je, 30 vodek. A budeme, vole, teď ber mě. A použijeme, nebo budeme, víču, jak to říct, vole, mám strašně slabou slovní zásobu. Co má brát, je to kurva kameraman, ne, tak ví do prdele, vole. Budeme.